Dneska se mi podařilo hned na první pokus získat nového Huge Pineapple Monkey. A jestli chceš vidět moji reakci, tak se dokoukej až do konce. Tak hoši, v dnešním videjku si společně prozkoumáme tady tenhle ten nový objev world, který přišel do Pet Simulatoru už tady tuhle tu sobotu. Takže už je to trošku dva dny staré. Každopádně to vůbec nevadí a myslím, že to je úplně v pohodě a že to i tak projdeme úplně krásně. Já budu chtít otevřít plno věcí, hoši, protože tady máme dokonce i nový exkluziv Summer Pack, který taky budu chtít projet a budu chtít dokonce otevřít i tady tyhle ty Stargazing vajíčka. Já jsem měl to štěstí, že jsem tady z těchhle těch vajíček, které byly jakoby Cosmic, tohle je jenom taková nějaká druhá verze, tak já jsem tady z těchhle těch otevřel tady tohle Titanic Cosmic Pegasuse, bylo to super. Na videjko se ještě můžete jít podívat, určitě tam někde je. A hoši, tady tenhle ten celý Prison svět jsem dodělal mimo videjko, já samozřejmě hraju, jak můžete vidět, tohle je celý hotový, jo, takže tady není vůbec žádný problém, tohle všechno je hotovo. Já jsem se dokonce už dostal i do toho nového obi světa, ale už mě to moc nebavilo hrát samotnému a říkal jsem si, že to musím natočit s váma. Takže já půjdu do tady tohohle světa, ukážeme si co a jak, kámo, tady je velká šance na to získat nového Huge. Já půjdu do Tiki světa a tady v tom Tiki světě, když se podíváte, tak musíme dodělat tu vulkánozónu a můžeme jít tady hantit přes tady ten Tiki Egg Hunt do tady té až 100% šance, která je na tady tu opičku. Já teďka půjdu udělat hoši do Voidu, tak půjdu udělat Rainbow Petty. Tam je prostě těžký jenom to, že to je prostě daleko všechno, jo. Když se podíváme tady, já to všechno jdu udělat, všechno to tady jdu vymaxovat, tady jich mám taky ranec, takže to taky vymaxuju. Každopádně 46, tady jich mám 18, možná jich ještě budu potřebovat víc, že, když se na to koukám. Když se podíváme tady na tohle, tak já zvládnu jenom jednoho. OK, tady to máme docela v midu. Každopádně 6 trilionů se nám bude hodit, kámo. Nice, nice, nice. Tady máme dva. Já myslím, že jich potřebujeme 10, kámo. Tak jsem myslel, že to budeme mít trošku lehčí. Každopádně ono se to asi nepočítá úplně z těch delfínů, ale z těch nejlepších petů. Takže když si tady dáme Tiki Island, uvidíme, co z toho všechno získáme. Jestli tady budeme mít odemklé tohle z toho a ne. Bohužel budeme muset otevřít ještě. Takže já to všechno dodělám a uvidíme se, až to bude mít hotovo. Tak jo, my tady máme teďka další, tady tu lokaci hotovou, já ji odemknu. Tak splnili jsme to, co jsme potřebovali splnit. Každopádně mě tady ty obíčka moc nejdou. A nevím, jestli to je tím, že jsem prostě levej, anebo jestli to je tím, že jsou docela těžce udělaný. Napište mi dolů do komentářů. Vidíte to, jestli vám to jde, anebo jestli jste v tom se mnou, kámo, protože mi to přijde fakt těžký a nedělám to na schvál a nedělám si z toho srandu. Možná, když si vypnu pety, tak to bude jednodušší, protože když si vypnu pety, tak neuvidím tolik věcí za sebou a nebude mě to znervozňovat. Možná to opravdu pomáhá. Každopádně já se potřebuji dostat někam nahoru. Na to budu používat hoverboard. Tak tady jsme se dostali. Tady ty obíčka jsou hustě seskládaný. To je dobrý, protože tohle to není ani tak těžké na výrobu pro Big Games a je to docela sranda. Tady ten update jste si hodně chválili. Slyšel jsem 7,5, 8 z 10, což je za mě jako velká paráda. Tohle to jako je velká chvála, že jo, na Pet Simulator. Většinou ty updaty teďka jste říkali, že jsou tak 5 z 10 a tohle to je teda krásný. Tady musím zničit 3 komety. OK, beru. Takže tady je Jungle Boss Fight, tak kámo, kolik tady toho je? Tady toho je fakt úplně mega ranec a mě to strašně líbí, protože jsem nečekal, že ten update může být tak zajímavý. A tohle je něco jako svatý Patrik, ale trošku lepší, nebo takhle to na mě působí a líbí se mi to mega moc. Ta kometa tady padla úplně jednoduše, takže já tady rovnou dám další a let's go, máme další. A teďka tady dáme ještě tu poslední, už ji budeme mít hotovou, ano, chybí nám poslední kometa a já myslím, že to budeme moc odemknout a ten vulkán je tam nahoře, takže nahoře si budeme moc odemknout tu vulkánovou lokaci, takže těším se na ní, kámo, snad to půjde otevřít a musíme ještě zničit koinžáry. Tohle to mě baví víc, než jenom právě běhat furt tam a zpátky a dělat si pety, jo, tohle je lepší, teď se tam to zabere víc času, pro ně lépe, ale pro nás je lepší tohle to mě baví víc. Já ty končáry krásně plním, u toho si dělám i svoje questy a u toho ještě sbírám coiny, takže za mě úplně ideální. Tak jo, tohle máme hotovo a ještě tady máme breakables. Kámo, tady tyhle ty questy mě baví nejvíc. Máme tady nové Global Event logo, takže nice. A máme tady docela v midu věci teda, ale jako dá se, tohle není nic extra. Mohli by tam nahradit tady ten event gift, protože chtěl by to něco lepšího. Každopádně my tady doděláme, já použiju svoji ultimátku, kterou jsem si tady vymaxoval úplně na jako brutální level. Mám ji na level 56, nevím, jestli je hodně nebo ne. To musíte říct vy, ale myslím, že to je v pohodě. Schválně mi napište dolů do komentářů, jestli vás taky začal takhle Pet Simulator bavit, jestli ho zase hrajete, nebo jestli vás právě furt nebaví a čekáte na nějaký update, který to nějak zvrátí. Každopádně já už tady mám z McDonaldu připravené Happy Meal a v dalším videu si je otevřeme. Já se na to extrémně těším. Já jsem je kupoval hnedka, co vyšly, jenom jsem nenašel ten správný čas na to, to natočit. Máme tady další obíčko a tady tím už to budeme zakončovat. Vypnu si pety, abychom to měli lehčí a potom si půjdeme koupit
tu novou Monkey, co je tu pineapple a určitě ještě ty vajíčka. Tady máme to vajíčko, tady máme dvakrát huge chance, což je docela v midu. Já to zkusím otevřít, kdyby tam padlo hnedka, jak by to bylo docela hustý. Každopádně asi si myslím, že to tam úplně nepadne. Zkusíme to třeba pětkrát, šestkrát otevřít, mám huge huntera, takže by to mohlo začít docela padat, si myslím, kámo. Protože jsem do tady té hry utratil hodně peněz, tak mám docela výhodu. Zjistil jsem, že jsem docela dost pay to win, kámo, protože mám věci, které normálně lidi úplně nemají, takhle třeba ten huge hunter byl nejzbytečnější investice. Kámo, ne, já jsem hrozný. Tak jo, já myslím, že už to máme hotovo a tady máme kolik šanci na huge. Když se podíváme, tak počkej, tady jsou dokonce, jo, takhle, tohle je teďka moje nejlepší vajíčko a my tady ještě můžeme jít nahoru, tady můžeme získat mnohem víc tady těch věcí. Oh, let's go, takže tady bude další vajíčko a v tom vajíčku budou ještě větší šance, hádám. Musíme skočit do vulkánu, protože to je přece jasný, kámo. Jo, je tady to vajíčko, tady ten letní event je bomba, dvakrát huge šance, ok, to je v midu, chceme třeba stokrát huge šanci, pojď, nebude tady přece jenom dvakrát, ne, aspoň pětkrát, dvakrát, jenom dvakrát, no nevadí. Každopádně my si teďka budeme podívat tady dolů a budeme se podívat tady na ten egg hunt, který začíná za 55 vteřin, takže nám to vyšlo úplně nádherně, vychází nám to přesně a jdeme na to. Stokrát šance na huge je docela dobrý, ne? 5, 4, 3, 2, 1, let's go! Už můžeme jít? Jo, jedeme. Takže tady něco jenom musíme přeskákat a potom se asi dostaneme k nějakým dobrým vajíčkům. Já nejsem dobrý na parkour v Robloxu, takže snad nespadnu, protože to by mě mega mrzelo a já myslím, že tady tohle ten event vypadá dobře, rychle, yes. Tady máme třikrát huge šanci, tady je třikrát, ok, třikrát, kámo, tady jsou docela v minuty šance, ok, třikrát, není tady něco lepšího, třikrát, ok, tady jsme, se vy to pětkrát, tady je pětkrát, to je zatím nejvíc, tady je třikrát, podle mě, tady je Adam, let's go, čau Adame, pětkrát, tady je třikrát, pětkrát, ok, to je v midu, kámo, potřebujeme víc, v baráčcích bude taky možná něco, a ukáž, no, tady to není, kámo, tak tady to je docela hard, ale jako najít dobrý vajíčko, pětkrát je zatím nejvíc, to mi neříkej, že to je všechno, já se nesmířím jenom s pětkrát šancí, já chci 10 minimálně, 3, ok, je tady aspoň jedno, pětkrát, třikrát, kámo, tady je jedno, ještě pojď, pětkrát, kámo, tady budou ještě nějaký dobrý vajíčka, tady je taky pětkrát, já chci něco dobrýho, pětkrát, kámo, to mi neříkej, já budu bojovat, tady je pětkrát, třikrát, hej, dívej, 20krát, já jsem to našel, let's go, já teďka budu otvírat, zapnu si úplně všechny, ale úplně všechny, tady potiony, dám si huge potion, dám si cocktail, dám si lucky, jakýkoliv budu si moc dát, dám si tady moji loadoutku na lucky X, dám si tady tohle 100, ještě si tady aktivujeme všechno, co jde a jdeme na to, zapínám si auto hatch a jedeme, hoši, já chci hugeku, jestli nepadne hugeka, tak nekončíme, minimálně si koupíme, ale já ji chci, aby mi padla. Hoši, dojeli mi všechny coiny a já ho mám, čumte na něho, počkej, ho mám, let's go, je tam, kámo, ale z kolika coinů, úplně z málo coinů, ty kokos, hotovej jsem, fuuu, kámo, ale takový štěstí, a já mám zase zaplý úplně všechno, mám huge potion, cocktail, mám zaplý damage potion, kámo, já vím, že to teďka moc nehraju, ale i tak mám mega radost, kámo, nice, otevřeme si ještě jedno vajíčko, já si ho půjdu koupit, a nevím, jestli na něho vůbec máme, já jsem ještě v Plaze, od té doby nebyl, ale kámo, huge pineapple monkey, prostě hodně nice, mám mega radost, že to zrovna padlo, hej, takový štěstí jsem ještě dlouho neměl, kámo, takový štěstí jsem hodně dlouho neměl, jako já jsem otvíral fakt hodně, ale oni prý zvýšili extrémně, ale extrémně hodně huge hunter, takže asi to bude tím, takže let's go, každopádně jdeme do Plazy a my si chceme koupit to stargazing vajíčko, nevím, jak moc teďka šla inflace, ještě jsem na Plaze od té doby nebyl, ale když se podíváme, tak to stargazing vajíčko je za 30 milionů, takže já budu muset něco prodat, nedá se nic dělat, jdu to prodat a uvidíme se, až budu mít dvě vajíčka minimálně. Tak jo, máme na dvě tady ty vajíčka, já vezmu tohle, koupím ho a vezmu i to druhé, kámo, konečně to máme, já už se nemůžu dočkat, až to dootevřu, protože máme huge a my teďka jdeme, nebylo tohle levnější, nebylo, uf, takže máme tady vajíčka, otevřu jedno, snad tam bude Titanic, kámo, kdyby tam byl Titanic, to by bylo nádherný, to by bylo tak nádherný, otevíráme a padl nám Stargazing Wolf, krásný pet, tady je ten bůl, kámo, abych to bůla tak strašně chtěl, jaj, strašně moc bych ho chtěl, tady je auto, vidím, dobře, co to, tady je kára, cože, let's go, za 80 milionů je tady kára, kámo, tak to si koupíme, to si musíme koupit, tak jo, otevírám další vajíčko a poslední, už jsme získali huge, kdybychom získali druhého, je to jenom plus, pojďme, ajajaj, Stargazing Wolf, každopádně to vůbec nevadí, otevřeli jsme vajíčka a získali jsme nového pineapple huge, kdybyste chtěli více videí Pet Simulator 99, tak mi napište dolů do komentářů, víc Pet Simulator 99, dejte odběr, like a mějte se, čus!